Lidičky, zdravím vás u mého první let's play na hru The Last of Us, není to první, jen říkám, to je první díl Last of Us, hraju multiplayer a jsem v tom vážně špatný. Co děláte se svým životem? Ne, náhlá smrt, tam tohle nepíšel. Tak už se nikdy neprovedete z toho. Vidím písaka. Hlučíka. Co si o sobě myslíš, ty špínu? Tak jsem zemřel, lidičky. Vidíte? Jak škodlivé. To nejsem já. Dobře, okay. Pardon. Omlouvám se, lidičky. Konzervy. Plus 4. A tohle by bylo k našemu let's play na The Last of Us. Asi všechno. Děkuji moc za sledování. Děkuji za odběry. A u dalšího videa vás nazdar!